Jo. Ahoj, to jsem já se opaluju. Kde máš ty brýle? Počkej. Já jsem vlastně se chtěla podívat na ty žraloky. Zblízka. Jsem si koupila potápěcký brýle. $1000. Počkejte, já jenom můžu to ještě pořádně. Jak mi slušej. No pecka. Tak já jdu, jo, se podívat na ty žraloky, no hlavně ty boty natoč. Ten bazén nenatáčí, nebo se leknou těch velkých ryb. Já jdu. Akorát to. Ono to funguje jako ty brejle, ale já neumím dechat pod vodou. Mě jde totiž voda furt do nosu, ty vole. Takže si to vždycky musím zacpat. Já vám řeknu, jak to tam vypadá. Do piči. Jsem se dala blbě. Plný vody oči. Teda, vody v oči. Žádný ryby jsem neviděla. Všechny poucípaly, to víš. To je totiž voda z mrtvého moře. Tady se nikdo ani neutopí. No, to je náš poslední den tady, tak ještě se opalujem, ale jako koukejte, hej, jak jsem opálená, pecka, ne? Zaber to. Tu koz hlavně, dneska jsem se do ní bouchla. A ještě něco. Jsem si tady koupila přehnaný kartáček na zuby. Takže kdybyste někdo potřeboval, tak ho přejedu, ty vaše. No. Tak jo, počkejte, já si jdu třít. No, to je ta druhá. Ne, to je Renátka. No. Zítra letíme domů, Lufthansa. Ano, ano, shake your ass, baby, come on. Shake, shake, shake. Tiger.